5. školního roku, tedy roku 95 až 96, se Voldemort vrátil do svého původního těla a Snape pokračoval ve své práci dvojitého agenta pro Brumbála. Během léta byl spatřen na Grimoldově náměstí číslo 12, kde podával hlášení Fénixovu řádu. Ve Fénixově řádu často Snape provokoval Siriuse, posmíval se mu kvůli tomu, že se nemohl aktivně zapojit do misí řádu kvůli svému statusu uprchlíka. Po návratu do školy potom Snapeovo spojenectví s řádem de facto nijak neovlivnilo jeho pokračující odpor k Harrymu. Když konkrétně Harry začal mít vize Lorda Voldemorta, tak Brumbál požádal Snapea, aby právě on učil Harryho nitrobranu, aby se pokusili uzavřít tohle spojení mezi Pánem zla a Harry Potterem. Zřejmě existuje souvislost mezi myslí Pána zla a tou vaší. Zda si je toho spojení on sám vědom, to je momentálně nejasné. Jenomže vzájemná nevraživost mezi těmato dvěma celkem efektivně znemožňovala, aby jejich lekce byly doopravdy k něčemu dobré. Snape musel být navíc velice opatrný v tom, jakým způsobem Harry mu pomáhá, aby Voldemort při čtení Harryho mysli nezjistil, že jeho služebník pracuje proti němu. V jednom okamžiku pak Harry dokonce nakouknul do myslánky, když Snape zrovna nebyl v kanclu a viděl jeho soukromé vzpomínky, ve kterých je Severus krutě šikanovaný a ponižovaný Harryho otcem Jamesem. Když se potom Snape vrátil, tak Harry ho v podstatě ultimátně vyhodil ven a zakázal mu se kdykoliv vracet pro další lekce. Lumos. Pokud se vám dnešní epizoda líbí a chcete slyšet více, tak bonusový obsah najdete na Hero Hero, Forendors a Spotify Denního věštce. Všechny odkazy jsou v popisku a teď už zpátky k dnešnímu dílu. Jste s Blackem stejní, sentimentální děcka, co věčně kňučí, jak je k vám život hrozně nefér. Po zbytek školního roku s ním potom zacházeli s ještě větším pohrdáním a zuřivostí než obvykle a ve třídě ho ignoroval, kdykoliv to bylo jenom možné. Ke konci školního roku pak Harry ho doslova zajala Dolores Umbridgeová a vedla proti němu výslech ohledně Brumbálova úkrytu. Zároveň poslala pro Snapea, aby přinesl Veritaserum, tedy nápoj pravdy, a donutil Harryho mluvit. Snape ovšem tvrdil, že jeho zásoby Veritasera již byly vyčerpány, kdy se Umbridgeová dříve pokusila tajně použít proti Harrymu. Pravda téhle z té informace není úplně jasná, ale je vysoce pravděpodobné, že Snape Umbridgeové lhal. V důsledku toho Snape odmítl pomoc a odešel pryč. Později se taky ukázalo, že Snape Umbridgeové při jejich předchozích pokusech dopátrat se pravdy podával falešný lektvar, takže smůla. Když pak zaslechl Harryho záhadné varování ohledně Siriusova v zajetí, okamžitě předal zprávu dalším členům řádu a pomáhal vymyslet plán, jak je dostat na pomoc do odboru záhad, zatímco on sám pátral po Harrym zapovězeném lese. Protože však byla poblíže Umbridgeová, musel předstírat, že to ignoruje. A navzdory tomu, že Snape Harrymu během roku několikrát výrazně pomohl a víceméně ho i, dalo by se říci, chránil a zachránil z nepříjemných situací, třeba právě s Dolores Umbridgeovou, tak Harry ho stále nenáviděl, úplně stejně jako dřív, možná ještě i více, protože věřil, že právě ty Snapeovy posměšky vůči Siriusovi ho přiměly k tomu, aby se do bitvy zapojil, do bitvy, ve které později zemřel. V červenci roku 1996 je poté Brumbál postižený velmi mocnou temnou kletbou, kterou na sobě měl prsten Roivola Gonta, tedy jeden z Voldemortových vitálů. A ačkoliv Snapeovi znalosti v černé magie dokážou zpomalit šíření kletby, a v podstatě ji pouze limitovat na Brumbálovu ruku, tak stejně je Brumbál si vědom toho, že nakonec zemře. Prozatím to kletbu limituje na vaši ruku. Ale rozšíří se, Albusi. Kolik mám času? Brumbál, který ví, že Voldemort nařídil Dracu Malfoyovi, aby ho zabil, tak z vědomostí tady těchto z těch událostí požádá Snapea, aby to udělal místo něj. De facto je to způsob, jakým Snape může zachránit draka, nebo drakovu duši, aby se neobrátil ke smrtijedům a zároveň, aby se vyhnul vlastní pomalé a dost pravděpodobně i bolestivé smrti. A ačkoliv Snape z začátku odmítá,
a dokonce se ptá na dopad takového činu na svou vlastní duši, tak Brumbál mu naznačí, že takový druh de facto rány z milosti lidskou duši nemůže poškodit stejným způsobem, jako je vražda. Navíc, když Snape Brumbála zabije, tak získá Voldemortu absolutní důvěru a bude moci zjistit více o jeho plánech. Snape tedy nakonec souhlasí, že to udělá a ředitele později zabije. Krátce potom Snape v jeho domě ve Tkalcovské ulici navštíví Bellatrix Lestrangeová a Narcissa Malfoyová. Draco je syn Narcisy a dostal od Voldemorta velice obtížný úkol a Snape přísahá Narcisse neporušitelným slibem. Neporušitelný slib znamená to, že Snape se zaváže k tomu, že ochrání Draka Malfoye i za cenu vlastní smrti a pokud by to porušil, tak výsledkem tady tohohle z toho slibu je smrt toho, který ten slib poruší. Přísáš, Severusi Snape, že dohlédneš na Draka Malfoye, až se pokusí splnit přání pána zla. Přísahám. A zároveň pokud by náhodou Draco v úkolu zabít Brumbála selhal, tak Snape to vykoná za něj. Během tady téhle konverzace, tak Bellatrix, dá se říci, doráží na Snapea se svými otázkami o jeho loajalitě vůči Voldemortovi. A on jí právě říká, že je Voldemortovi věrný, že právě Brumbálova ochrana ho držela mimo Azkabana na svobodě, aby pro něj mohl pracovat. Na hostině na začátku roku v Bradavicích poté Brumbál oznámí šokující fakt, že konečně jmenuje Severuse Snapea jako profesora obrany proti černé magii, což Harryho totálně vyhodí z trenek. Snape pak nebyl při výuce obrany proti černé magii o nic méně přísnější než při lektvarech, i když tedy umožnil vstup do svých hodin na ovce i studentům, kteří u NKU nezískali známku vynikající. Když pak konečně získal svoji vytouženou pozici učitele obrany proti černé magii, tak vyučoval s nadšením a hlubokým zájmem o magii, což u lektvarů v podstatě nikdy neprojevoval. Zdál se být taky méně zaujatým, protože třeba dovolil Hermioně odpovědět na svou otázku, na rozdíl od doby cca před 3 lety, kdy ji urazil jako nesnesitelného vševěda a poslal Crabba a Goyla na školní trest za neuspokojivý pokrok při jejich opakovaném 5. ročníku. Pokud se pak na druhou stranu budeme bavit o hodině lektvaru, tak do té se zapojil znovu opět mistr lektvaru profesor Horácio Křiklan, který se na žádost Brumbála vrací z penze a je to právě Křiklan, který Harrymu půjčuje starou učebnici lektvaru, ve které Harry najde poznámky různě na okrajích, užitečné rady, tipy, jak vylepšit přípravu lektvaru a taky řadu podivných kouzel, které pravděpodobně vymyslel student, kterému knížka pravděpodobně patřila. Tato učebnice nese nápis: Tato kniha je majetkem prince dvojí krve. No a s pomocí všech tady z těch poznámkách na různých stránkách se Harry rychle stane nejlepším studentem lektvaru ve třídě a taky Křiklanovým oblíbencem. Snape však na druhou stranu začíná být podezřívavý, když se doslechne o Harryho novém úspěchu, protože nikdy nenabyl dojmu, že by dokázal Harryho Pottera cokoliv ve svých hodinách naučit. Což je celkem vtipné. Na jaře se pak Snape setkává s Brumbálem někde na okraji zapovězeného lesa a chce vědět více o soukromých lekcích mezi Albusem a Harrym. Netuší však, že tady ten jejich rozhovor slyší opodál stojící Hagrid. Snape během něj propadá v rozhořčení z toho, že Brumbál důvěřuje Harrymu více než jemu. Brumbál však jen přikazuje Snapeovi, aby na draka dohlížel ještě bedlivěji, po tom, co byl Ron otrávený, že jo, a Harry ho zachrání bezoárem. A Albus ho také pozve na večerní schůzku do své pracovny. Když Snape dorazí a dozví se, že Harry musí zemřít, tak projeví hněv. A nakonec odhalí, že po všech těch letech stále pořád miluje tu stejnou, a to konkrétně Lily. A když ukáže, že jeho patronem je laň, to znamená stejný patron, jako měla Lily. Choval jste ho jako vepře na porážku. Jen mi teď neříkejte, že vám tak přirostl k srdci.
Později, když se Harry dostane do křížku s drakem, tak použije jedno z princových kouzel označených jako pro nepřátele, to znamená kouzlo Sectum Sempra, a následně se zděsí, když vidí, co to drakovi způsobí za těžká zranění v obličeji a na hrudi. Snape však je rychlý a okamžitě přiběhne na místo a dokáže vyléčit drakova zranění a následně vyslýchá Harryho ohledně původu kletby, kterou na draka použil. Když ale Harry odmítne cokoliv prozradit, Snape mu nařídí, aby mu přinesl všechny svoje učebnice. Harry samozřejmě schová princovu knihu a Snapeovi místo ní předá učebnici kámoše Rona. Snape ale tuší, odkud vítr fouká, a zároveň si uleví i tím, že Harry ho potrestá tak, že mu dá školní trest na každou sobotu až do konce školního roku, včetně finále zápasu ve Fanfrpálu, což je pro Harryho absolutní katastrofa, že jo? Snape tak neprozradí Harryho podvádění v lektvarech Křiklanovi ani zbytku sboru, protože se obává, že kdyby odhalil knížku, podle které Harry tohle zaklínadlo použil, tak vlastně prozradí i sám sebe jako tvůrce kletby, která zranila draka. Výsledkem tak je trest mnohem mírnější než na Severusovy standardy, což profesorka McGonagallová označí za Harryho velké štěstí. Těsně před Harryho odchodem s Brumbálem hledat Vitál se Harry od profesorky Trelawneyové zároveň dozví to, že to byl právě Severus, kdo zaslechl proroctví, které vyřkla ohledně pádu Voldemorta, a právě to byl on, kdo ho pověděl Voldemortovi, čímž způsobil to, že Voldemort začal pronásledovat Harryho a jeho rodiče. Navzdory tomu a Harryho zuřivým otázkám ale Brumbál trvá na tom, že Snapeovi stále plně důvěřuje. Po tom, co Harry s Brumbálem úspěšně získají z Myozelův medailonek, se oba dva aktéři vracejí na astronomickou věž školy, kam se přemístí. Brumbál je v tomhle momentu těžce oslabený Voldemortovým lektvarem, který musel vypít, a zároveň škola napadená smrtijedy přimějou Brumbála, aby Harryho požádal, ať zajde pro Snape'a a přivede ho za ním. Než se ale Harry stačí otočit, tak dorazí Draco a odzbroje Brumbála, aby splnil Voldemortův rozkaz k vraždě. Draco ale nedokáže spáchat vraždu a tak Brumbála zabíjí sám Snape. My však víme, že to není proto, že by byl tajným agentem pro Voldemorta, ale je to na základě toho, že ho o to Brumbál sám požádal. Severusi. Prosím. Avada Kedavra. Harry, který tuhle situaci celou zpovzdálí sleduje a pro jeho vlastní bezpečnost, očarovaný Brumbálem, aby se nemohl hýbat, tedy byl znehybněný, a zároveň ještě krytý neviditelným pláštěm, se následně rozhodne pronásledovat Snape'a, Draka a smrtijedy při útěku z hradu. Oba dva se na Harryho popud pustí do divokého souboje, který ale má víceméně jenom jediné východisko, a to, že Harry musí prohrát a Snape musí vyhrát. Snape snadno blokuje Harryho útoky, posměšně mu vytýká jeho chyby, ale pořád logicky odmítá útočit. A když ho však potom Harry nazve zbabělcem a začne proti němu používat jeho vlastní kouzla, Snape'a to naštve a odhodí Harryho k zemi. Během tady toho souboje mu také Snape prozradí, že to právě on je princem dvojí krve, a Harry poté nedokáže Snape'a zastavit dříve, než projde školními branami a přemístí se pryč. Snape! On vám věřil! Pouta na tebe! Tak bojuj! Bojuj, ty zbabělče! Ne! Sectum Sempra! Troufáte si použít proti mně má vlastní kouzla, Potre? Ano. Princ dvojí krve jsem já. Po zabití Albuse Brumbála a útěku ze školy se Snape opět znovu připojuje k řadám smrtijedů. Někdy v létě roku 1997 informuje Lorda Voldemorta o tom, že Harry opustí svůj dům a svých mudlovských příbuzných 4 dny před svými narozeninami. Na Brumbálův příkaz Snape smrtijedům prozradí správné datum, aby si Voldemort nadále udržel důvěru a jeho lojalitu. Byl to taky Snape, kdo vnuknul nápad Mundungusi Fletcherovi použít při Harryho přemísťování na bezpečné místo právě 7 jeho dvojníků, neboli uspořádat akci 7 Potterů, aby smrtijedi úplně nedokázali okamžitě identifikovat, kdo je skutečný Harry. A aby zůstal důvěryhodný ve své roli smrtijeda, tak Snape
Mundungu se zmátl matoucím kouzlem, neboli kouzlem Confundus, aby si nepamatoval, kdo mu tady ten nápad pošeptal. No a právě na základě Severusových pravdivých informací je Fénixův řád při Harryho přesouvání z Kvikálkova přepadený smrtijedy a rozpoutá se jí zmiňovaná bitva 7 potrů. Během tady té bitvy Snape nešťastně zasáhne George Weasleyho kouzlem Sectum Sempra a uřízne mu levé ucho, když míří na právě jiného smrtijeda, který je za ním. Krátce po tady této bitvě navštíví Snape Grimoldovo náměstí číslo 12, kde v pokoji Siriuse Blacka najde dopis od Lily Potterové. Část dopisu si poté vezme sebou, která obsahuje i Lilyn podpis. V podstatě si to bere jako projev její lásky. A stejně tak si vezme i část fotografie rodiny Potterových, na které je Lily, a vezme si ji pro sebe. Samozřejmě si vezme tu část, na které není James, ale pouze jenom Lily. V průběhu školního roku 1997 až 1998 je potom Snape jmenovaný ředitelem Bradavic, a zatímco jiní dva smrtijedové, Alecto a Amicus Carrowovi, jsou jmenováni jako jeho zástupci. A Snape začne využívat svoji pozici ředitele k tomu, aby studenty nenápadně chránil a udržoval tak Carrowovi pod jakousi kontrolou. Později pak vyjde i najevo to, že během svého ředitelování Snape se baví a rozmlouvá z portréty bývalých ředitelů a stále dostává jakési pokyny od portrétu Albuse Brumbála. Ještě před začátkem roku poté odnese ministr kouzel Rufus Brousek meč Godricka Nebelvíra ze skleněné vitríny v Brumbálově ředitelně, aby ho prozkoumal spolu s ostatními předměty z Brumbálovy závěti. Tenhle meč je ale ovšem falešný, skutečný je totiž ukrytý v dutině ve zdi za Brumbálovým portrétem. A když je právě tato falešná kopie vrácená zpět, pokusí se Lenka Láskorádová, Neville Longbottom a Ginny Weasleyová meč získat. A Snape pak pouze předstírá, že potrestá posláním do zapovězeného lesa s Hagridem a falešný meč předá Bellatrix Lestrangeové, která si myslí, že je pravý, a následně ho i uloží do svého trezoru u Gringottových. Když pak portrét Phinease Nigeluse Blacka informuje Snapea o tom, kde se Harry zrovna nachází, tak Brumbálův portrét mu přikáže doručit Harrymu skutečný meč tak, aby o tom Harry nevěděl. Jednak by Harry Snapea po útoku na George Weasleyho a hlavně kvůli Brumbálově smrti, tak by mu nevěřil, a druhak by bylo nebezpečné, kdyby Voldemort nějakým způsobem nahlédl Snapeovy mysli a viděl, že Harry mu třeba pomáhá. Snape tedy uloží pravý meč do zamrzlého jezírka poblíž Harryho stanu a nasměruje k němu Harrymu pomocí svého patrona. Potom, co Ron z jezírka Harryho zachrání, tak tvrdí, že v temnotě viděl někoho pozorovat. Nebylo to asi úplně řečeno, ale velice pravděpodobně to byl právě Snape, který se snažil ujistit, že je Harry v bezpečí, a až potom teprve odešel. Co se dále týče jeho ředitelování, tak jak si asi dokážete představit, tak Snape nebyl úplně u mnoha studentů ten nejoblíbenější učitel. A staré členy Brumbálovy armády přivedlo Voldemortovo ovládnutí k tomu, aby znovu založili odboj proti Snapeovi a taky Carrowovým. V čele rebelie stáli Neville, Lenka a Ginny. A Snape, který ale dodržoval svůj slib Brumbálovi o ochraně studentů, nenápadně podkopával metody Carrowových. Například třeba místo jejich krutých trestů posílal studenty pomáhat Hagridovi. Neville pak tvrdil, že Snape byl jako ředitel v podstatě neviditelný. Mohlo to být třeba proto, že většinu času trávil v ředitelně, a nebo taky proto, že tajně sledoval Harryho, Rona a Hermionu a kontroloval, jak si vedou. A zároveň během jeho působení byl znovu zavedený vzdělávací výnos číslo 24 a studenti s největší pravděpodobností na Snapeův příkaz pochodovali z bodu A do bodu B jako na vojenské škole. Následně se hlavní trojice, tedy Harry, Ron a Hermiona, vrací do Bradavic, aby našli jeden z posledních Voldemortových vitálů, o kterém se domnívají, že souvisí jakkoliv s rovenou z Havraspáru. A jediný nápad je ztracený diadem Havraspáru, a tak Harry společně s Lenkou Láskarádovou zamíří do Havraspárské společenské místnosti, aby zjistili, jak vypadá. Zde narazí na Alecto Carrowovou, která přiloží prst ke znamení zla a přivolá Lorda Voldemorta. Zároveň dorazí i Amicus Carrow, ale taky Minerva McGonagallová. Dojde k boji, a přestože Snape statečně vzdoruje, tak McGonagallová ho začíná přemáhat. Donutí ho se krýt zabrněním, když na něj sešle kouzlo v podobě létajících dýk.
Zároveň brzy dorazí i ostatní vedoucí kolejí, profesorka Prýtová, profesor Kraťknot a Horácio Křiklan. V přesile pak Snape nemá jinou možnost, než utéct z hradu. Vyskočí z okna a využije schopnost létat bez koštěte, kterou z největší pravděpodobností získal právě od Lorda Voldemorta. Později během bitvy o Bradavice je Snape povolán přímo samotným Voldemortem do chroptící chýše. A Voldemort se začal domnívat, že Snape ovládá bezovou hůlku tím, že zabil Brumbála, tedy jejího předchozího majitele, a proto právě on musí zemřít, aby hůlka zcela patřila jemu. Ty jsi zabil Brumbála, Severusy. Dokud jsi naživu, nemůže být bezová hůlka doopravdy moje. Byl jsi dobrým a věrným služebníkem, Severusy. Ale jen já mohu žít na věky. Snape se pánovi zla snaží celou situaci vysvětlit, ale během toho nařizuje Naginimu, aby Severuse zabila. A had se mu zakousne do krku a vpraví mu do žíly smrtící jed. Než však Severus zemře, předává své vzpomínky Harrymu, který celou tu děsivou scénu sleduje skrytý zpovzdálí, a ten si Severusovy vzpomínky vezme. Harry si později Snapeovy vzpomínky prohlédne v myslánce v Brumbálově pracovně a dozví se celý Snapeův příběh. V první vzpomínce zjistí, že se Snape spřátelí s Lily, když jim bylo cca 9 let a žijí blízko u sebe v průmyslovém městečku Cokeworth. Po příchodu do Bradavic jsou Snape a Lily zařazení do jiných kolejí, do Zmiozelu a do Nebelvíru. Několik let ale zůstanou blízkými přáteli, dokud je nerozdělí Snapeův zájem o černou magii a Lily na náklonnost k Jamesi Potterovi. Tečku za jejich přátelstvím pak definitivně napíše incident, který v podstatě Harry už během svého 5. ročníku zahlédl, kdy Snape nešťastně urazí Lily a nazve ji mudlovskou šmejdkou. I když se Snape s Lily rozchází, tedy konkrétně ne, že by spolu chodili, ale rozchází se v jejich přátelství, tak Snape si ji pořád nese hluboko v srdci po celý život. Harry pak vidí další obraz ze Snapeovy minulosti. Konkrétně, když Severus prosí Brumbála, aby ochránil rodinu Potterových před pánem zla, který chce zabít Lilyna, syna Harryho, aby zmařil proroctví Sibily Trelawneyové. To právě Snape je ten, kdo Voldemortovo proroctví vyzradí, aniž by věděl, že se týká Lily. A i když Voldemorta žádal, aby Lily ušetřil, moc dobře věděl, že se na něj nelze spoléhat. Stane se proto dvojitým agentem pro Fénixův řád a pomocí nitrobrany je schopný skrývat svou zradu před samotným Voldemortem. Když je pak Harryho matka Lily zavražděna, Snape cítí nesnesitelnou bolest a lítost. Od té chvíle se zaváže Brumbálovi, že bude chránit jejího syna a bojovat proti Voldemortovi. A Snape ale ovšem žádá, aby jeho city k Lily zůstaly utajené a Brumbál to dodrží. Snapeovy vzpomínky pak také ukážou, jak dokázal zpomalit smrtící kletbu, kterou si na sebe přivolal sám Brumbál nasazením prstenu Royvola Gonta. Kletba by ho nakonec stejně během roku zabila. Brumbál, který si je tady tohle z toho vědom a je si taky vědom toho, že Voldemort nařídil Dracu Malfoyovi ho zabít a ví, že chlapec selže a nedokáže to udělat, tak požádá Snapea, aby to místo něj udělal on, zároveň i proto, aby získal Voldemortovu plnou důvěru a zjistil více o jeho plánech a samozřejmě zachránil tak Dracovu duši před zlem. Na konci vzpomínek pak vidí Harry Snapeův výbuch hněvu poté, co se dozví, že Harry musí zemřít. A musí zemřít přímo rukou Voldemorta. A Snape pak nakonec odhalí i to, že jeho patronem je laň. Stejně tak jako Harryho matky Lily. Což dokazuje, že jí Snape i po všech těch letech stále miluje. Díky tady těmto vzpomínkám Harry konečně nakonec pochopí, na čí straně Snape od začátku stál. A vzpomínky mu taky poskytly cenné informace potřebné k Voldemortově porážce. Harry v nich totiž vidí i moment, kdy Brumbál říká Snapeovi, že Harry je nechtěný Voldemortův Viteál, i když tomu Snape úplně nerozuměl, a požádal ho, aby mu to ve správný čas řekl. Během závěrečného souboje mezi Harrym a Voldemortem Harry Voldemortovi konečně říká, že Snape byl ve skutečnosti Brumbálovým bílým koněm. Harry taky odhalí, že Snape nikdy nebyl pravým pánem bezové hůlky, protože nikdy Brumbála neporazil, oba se dohodli na jeho smrti, jelikož by Brumbál zemřel tak či tak. No a než Snape Brumbála zabil, tak Draco Malfoy je odzbrojil. Proto byl skutečným pánem bezové hůlky Draco, nikoliv Snape.
Harry poté ale draka přemůže v sídle Malfoyových a vezme mu jeho hůlku. A díky tady těm všem jemným nepsaným pravidlům vlastnictvím hůlek, o nichž mluvil pan Ollivander, se tak Harry stane současným pánem bezové hůlky. Možná si taky říkáte, jak je možné, že Voldemort Snape'a nikdy neodhalil. No, může za to jednak jeho mistrovská schopnost vnitrobraně a taky i to, že vlastně všechny jeho činy byly vedené láskou nebo byly dělané na základě lásky, a to lásky hlavně k Lily a zároveň svým způsobem i trošičku k Harrymu. To bylo něco, co Voldemort nikdy nedokázal pochopit. Po skončení bitvy pak Snapeův portrét nebyl automaticky umístěný do ředitelské pracovny, protože Snape tento svůj post během bitvy de facto opustil. Harry ale jako gesto smíru vůči Severusovi zařídil, aby jeho portrét byl na své místo přece jenom umístěn. Je taky možné, že Harry zajistil Snapeovi řádný pohřeb po skončení války. Rita Holoubková poté navíc po jeho smrti vydala knihu o Snapeově životě s názvem Snape, Lump nebo Svatý. A pak ještě na konci poslední knihy o Harry Potterovi se dočítáme, že Harry pojmenoval jednoho ze svých synů právě Albus Severus Potter. No a když má Albus obavy z toho, že bude zařazený do Zmijozelu, tak mu Harry klidně odpoví, že ho pojmenovali po 2 ředitelech Bradavic a jeden z nich byl právě ze Zmijozelu a byl to pravděpodobně nejodvážnější muž, jakého kdy poznal. Nox. Díky moc, že jste si poslechli dnešní díl Denního věštce. Pokud vás svět čar a kouzel baví a chcete slyšet více, bonusové díly a další obsah najdete na Hero Hero, Forendors a Spotify. Všechny odkazy jsou v popisku a na závěr nezapomeňte, nikdy nelechtejte spícího draka.